La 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 la. La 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 la. Da di da da. Beruško. Beruš, kde pak tě mám? Beruš. A kde pak tě mám? Na týden v lázních. To bude veget. No to pojď. Začne Havaj. A tady dáme si pivínko pěkně. Lala. Jo, správně. Kde pak vás mám, kluci smrdutý? Já se tak těším, vole. Aha. Žádný zouvání. Tada. Beruš. Tada. Co pak nám dávají v bedně? Tadada. Končí kinobazar. Zapatámbu. Pak máme fotbálek. No ta pojď. Ona něco zapomněla. Ano. Jo, nazdar, Láďo. Jo, odjela dneska do Mariánek na týden. Cože? To víš, že se zdržem jako koně, vole, se ožerem. Cože zítra? Zítra taky, no. Ve středu ne, to už duchla statina. Ale pátek, sobota, to se ožerem taky úplně na plech, protože ona se v neděli vrací. Cože? Kdyby odjela na dva roky, že to je málo, jo. Hele, prosím tě, ještě když tě mám na drátě, domluvíme to večer, ale ještě děláš v tom masokombinátě někde. No já bych potřeboval mršinu koně. Mrtvýho koně, no. No na co, vole, já ho dotáhnu ke mně domů, rozumíš? A mám to z krku. Hele, potřebuju... Ne, do koupelny, víš, toho koně celého zdechlýho do koupelny a naložit ho do vany, vole. No protože až ona přijede, tak já budu sedět u televize s novinama, rozumíš, veget? A ona, co to tady smrdí? A já nic, a to přejdu, bereš to, jako jo. Hele, a ona odevře do té koupelny a zařve. Tady je mrtvej kůň. A já zvednu oči od novin a řeknu, no a? Napojedy do lázní znovu, vole. Do Libverdy, ze srdcem, vole. Dobrý, hele, proberem to večer, jo? Mě začne fotbal. Dobrý, čaj. Jaký vůl. To je za Magora. Co je? Co je? No to je dost. Co je? Kde ležíš? Co jste? Kdo jste? Co jste? Já jsem Milášky maminka. No. My se ještě neznáme. Já jsem s tou svatbou nesouhlasila. No. A jak se tak koukám, tak jsem měla pravdu. No. Ty se nezouváš? Je, to já asi zapomněl právě. Já se zouvám. Co to ale tady tak odporně smrdí? To ona, Milátka, asi zapomněla něco v lednici, to bylo zkažený. Ty piješ? Já, ne, to Milátka, než odjela, tak to nedopila. Teď jsem to chtěl vyhodit, ona něco nechala zkaženýho v lednici a tohle vyleju samozřejmě. A uprav se trochu, vypadáš příšer, co to tady tak zve? Televize, ty se koukáš na fotbal, no to je morbidní. Ne, nekoukám, to tam skočilo samo, ona to blbne ta dálka. Kde máš koupelnu? Koupelna je tadyhle vzadu. Ty vole, že já toho koně nesehnal dneska, vole. Jak dlouho se zdržíte, maminko? Ale moc dlouho ne, abych se vám neomrzela. No ale kafe si vypijete, ne? Jo, to si vypiju a počkám tady na Milátku, než se vrátí z lázní. Ježiš, to ani není nutný, ne? Budu se o tebe starat. Tak. Hlejte, já vlastně ani nic nepotřebuju. Když to tak vemete okolo, já si o sebe postarám. To jste nemusela ani vážit cestu kvůli mě. Ale jo, já taky jezdím každý rok do lázní. A si jeho Bohuška potom skoro ani nepoznám, jak ho to rozhodí. Jo, taky do Mariánek, jo, nebo... Ne, jezdíte? Já jezdím každý rok na Slovensko, do Smrdáku. Jo, ale to taky do lázní Smrdáky. Ne, dneska jedu s manželem, jo. S Bohouškem. Jo. Ale já nevím, no. Myslíte, že to fakt já...
Já mám program na večer už, víte co, já jsem ani nepočítal, že hlavně přijedete a hlavně já tady nemám ani kde bych vás to, tady spím já a jinou postel tady nemáme. Ale se mnou si nedělej starosti, tady na tom kanapátku, já se hezky uskrovním, ty se potom někde uvelebíš, tak. Volejte, tak to ne teda, tohle to ne, to, jestli se vám to tady nelíbí nebo tohle, tak to klidně jděte někam do hotelu, protože já jako... No dovol! Co dovol? Jsem snad nějaká coura, aby se tahla po hoteli. Tomáš, vyneseš ten koš tak a to... pustíme se do toho svinčíku tady. Tak to ne, já jsem teďko přišel, tak já nikam nepůjdu. Já vám teda něco povím, jo. Jsem kvůli tomu odešel z domova. Bych nemusel poslouchat hladké řeči, vole. Pak jsem si sem debil nastěhoval tu vaši milátku. No. A se to chci mít klid dva dny, tak přijedete vy. Jestli se vám to nelíbí, tak já nechal ten sař díru, madama, můžete jít. Bejte si do těch vašich zbrdáků, tam z vás třeba budou mít radost, vole. No to to. Ahoj, milátko. Ahoj, tak jak jsi dojela? To je dobře. No jo, tady je všechno v naprostém pořádku. No měl radost, že mě vidí. On se tady chudák sám už skoro bál. No, nejdřív chtěl někam odejít, ale potom si to rozmyslel. Jo, koukáme na televizi, na ty rodinný pouta koukáme. No kouká, jo. No tak neboj se, já se ti o něj postarám, jako kdyby byl můj vlastní. No, tak pa, milátko, pa. A když mi zítra dojdeš na mandl, vyklepeš koberce, vydrátkuješ parkety a vyžehlíš, tak tě možná večer i otočí.